Debil. Další debil. Debilové. Ano, jak jste všichni poznali, mluvím o válečné zóně v České republice, mluvím o našich silnicích. Víte, já bydlím v Praze. Každé ráno se probudím, mám dobrou náladu, že jsem živ a zdrav, stejně jako má rodina. Dám pusu své ženě, dám pusu své dceři, pokud mě to ke svému věku dovolí. Nasnídám se a s dobrou náladou a úsměvem na tváři vyrazím do práce. Bohužel tato nálada mě vydrží přesně 1 minutu a 32 vteřin, což je doba, než se od mého paneláku, kde bydlím, dostanu na hlavní 4-proudou silnici u nás na Proseku, což, jak jste poznali, je stále ve městě. To znamená, že by se tam měla dodržovat 50-kilometrová rychlost za hodinu. A tam už na mě čekají. Debilové. Bohužel v poslední době jsem si všiml, že v těchto autech sedí a řídí ženy, které se snaží řidičům debilům ukázat, že to v autech taky umí. Tyto ženy jsem pracovně nazval Pipiny. Vážené Pipiny, má žena mi taky ukázala, že to v autě umí a nemuseli jsme nikam jezdit. A tak se prosím chovejte slušně, ať si vás můžu opět vážit. A tak tam stojím a čekám, až vznikne dostatečně velký prostor, do kterého bych mohl se zařadit se svým autem, aniž bych porušil jakýkoliv dopravní předpis. Po hodině a půl se konečně zařazuji a ostatní řidiči mě vítají troubením a různými gesty, aby mě dali najevo, že pokud chci dodržovat pravidla, nemám v Praze co dělat. Přijíždím na první velkou křižovatku a tam to začíná. Pánové, pokud je na zemi pruh a v něm je šipka rovně, znamená to, že se v tom pruhu jezdí rovně. Pokud je tam šipka ukazujíc doprava, popřípadě doleva, znamená to, že se máte rozjet tímto směrem. Proto se prosím nedivte mému udivenému výrazu, když křižovatku projíždím rovně a vy mě zprava, popřípadě zleva, atakujete a snažíte se mě namluvit, že máte přednost a zařadit se chcete přímo přede mě. Když už jste dávno měli jet buď směr Kobylisy, popřípadě Vysočany. A já se ptám... kam spěcháte? O co vám jde? Máte snad tak dobrou pojistku, že si chcete o mé auto rozflákat své? Tak prosím, zajďte do garáže, tam se s tím svým autem zavřete, vemte kladivo a to auto si rozflákejte. A když už budete v této bohulibé činnosti, tak se také jednou třískněte do hlavy, ať se vám rozsvítí. Protože opravdu nechápu, jaký jiný důvod byste mohli mít k úspěchu. Spěcháte snad do práce? V Praze? Děláte si ze mě srandu? A pokud tomu opravdu tak je, tak já vás prosím, aspoň jeden den v roce, vyražte do práce slušně. Na křižovatce na červenou zastavte, není to tmavě oranžová. A
A až přijedete do práce, zkuste se zamyslet, jak se cítíte. Jestli máte stále dobrou náladu. Že máte radost z toho, že vám ta paní poděkovala poklepáním berle na blatník. A že je ráda, že může konečně přejít, protože tam stojí od večera. A pokud si řeknete, že se cítíte dobře, pak se podívejte na své hodinky a zjistíte, že jste v práci o 1 minutu a 50 vteřin pozdějc. A pokud si řeknete, nejsem já debil, stojí mi to vůbec za to, ten ranní stres, tak vám řeknu, že už nejste debil. Jste normální řidič a já vám gratuluji. Děkuji.